66. A tím je to vyřešený. Pokud by měl Ostransky do této chvíle pochybnosti, jsou pryč. Teď už si je stoprocentně jistý, že se mu to zdá. Ve dveřích stojí rozkročený Lambert a pálí ze štejru jako maniak. Útočná puška v Lukasových rukou vybruje, jako by byla pod proudem. Nábojnice stříkají v duhových obloucích. Ústňový plamen duní. Lukas se slyší, jak řve. Štejr má kadenci 700 ran za minutu. Démoni se otáčejí a víří v černých záclnách krve. Adrenalin Luka se ohluší. Trvá mu tři sekundy, než si všimne, že 32 ranový zásobník vystřílel a teď jen stojí, ječí a třese prázdnou zbraní. Na zemi se v krvavých loužích svíjí pět démonů, což znamená, že jich ještě sedm zbývá. Čtyři už se na něj valí. Lukas se nezdržuje výměnou zásobníků. Ví, že by to stejně nestihl. A štyr pustí. Sobě na nohu. Zařve bolestí. A vytrhne pistoli. A vrhne se démonům vstříc. První mu proklouzne pod rukama. Druhému prostřelí koleno. Třetí se předkloní a rozmáchne. Pěst velká jako měsíc Deimos připlouvá po kolizní dráze. Ruka je tak blízko, že ruka rozeznává každý por, každý chlup, střelí do ní. Kulka rozerve prostřední kloup. Vyrobí kráter Voltaire, vyletí zápěstím. Kráter Swift. A trefí se přesně mezi nohy. Kráter Farinelli. Kolos zakvílí chytne se děravou rukou za děravý rozkrok a zřítí se na čtvrtého démona. Lukas se prosmíkne kolem pátého. Okolo uší mu sykají střely. K Adamovi zbývá pár metrů. Ostransky leží před otevřeným výtahem a valí na Lukase oči, jako by ho nikdy předtím neviděl. Ve tváři má zvláštní směs zatvrzelé nevíry a idiotské naděje. Lukas se od něj dělí pouhé dva kroky. Díky tunelovému vidění nemá v záběru nic jiného. Ostransky něco vykřikne. Přes démonskou palbu ho není skoro slyšet, ale Lukas mu přesto rozumí. Ostransky volá bravo. Teplo, které se Lukasově rozlije v hrudi, ho samotného zaskočí. Do této chvíle si neuvědomil, jak moc na to celou dobu čekal. Díky. Zachrčí a schýbne se, aby Ostranského zvedl. Bravo, zavříská mu Ostransky do obličeje. A tentokrát Lukas rozumí lépe, nezdržuje se otáčením hlavy a naslepo vypálí. Volé! Ne bravo, ale vpravo. Ku podivu se trefí. Z démonské hlavy vykvete šedá orchidej. Mozek zalepí ventilačním mřížku. Lukas mátne po ostranském a tvrdý bodyček ho odhodí dva metry vpravo. Démon, kolem kterého se předtím prosmíkl, ho naštěstí netrefil naplno. Jinak by se Lukas rozmázl o zeď takhle do ní jenom s narazí. Sjede na zem a ze dvou metrů střelí na přesně do nosní dírky. Náboj protáhne smrkance levou hemisférou a vykýchne temenem. Bravo, komentuje to ostransky. Ostransky cítí, jak se Lambertovi při zvedání třesou bicepsy. Jestli se tomu vůbec dá říkat bicepsy? Snaží se mu pomoct, nadlehčit se, ale tělo ho neposlouchá. Stejně je to jedno. Odsud mě nikdy nedostane. Luka stáhne ostranského vzůru. Nejde to. Je moc těžký. Nikdy ho odsud nedostanu. Zatne zuby a táhne dál. Cítí, jak mu ostranského ruce šmátrají po zádech a najednou. Najednou to jde. Ostransky sleduje, jak se vzdaluje od podlahy. Už je nad ní metr, už dva, tři. To už mu dojde, že něco nesedí otočí hlavu a zjistí, že Lambert ho sice pořád drží, ale Lamberta zase drží démon. Ten sedmý. Nad hlavou. Jednou rukou. Tou druhou ostranského napálí do obličeje. Nosní chrupavka chrustne. Prsty zaťaté do řemenů povolí. Podláhá ho přivítá s tradiční tvrdostí. Ostransky se převalí. Skrz purpurovou mlhou vidí, jak se démon zakloní. A hodí Lamberta vší silou proti stěně. Problém je, že té síly máš moc, takže se Lambert nerozmázne o zeď. Normálně jí proletí. Ze stěny letištní haly vystřelí gejzír z diva. Lukas dopadne na chodník v krupobytí cihlových úlomků, záhalen oblakem omítky, jako teatrálně se zjevivší kouzelník. Přímo před hlavní vchod. V Derekově kutlochu nikdo není. Chorozon přelétne s běžným pohledem haldy zmrzačených leteckých součástek. Přístroje ho nezajímají. Jeho baví živé bytosti. Výjde do letištní haly. Za celostěným oknem odpoutává letištní personál vázací lana. John Brower Minoch startuje. Výkřiky, výstřely a hemžení před hlavním vchodem Chorozon se otočí. Lukas plive krvavé hleny. Hrabe se na nohy. Dav se rozestupuje, couvá. Dělá okolo něj kruh. Z hlavního vchodu vybíhá čerstvý oddíl letištní ochranky. A za nimi v hale homolovitého těla. Lukas se ohlédne přes rameno skrz proraženou zeď se derou rozběsnění démoni. Hlavně ten, co mu Lukas ustřelil koule. Rozhodování trvá Lukasovi jen dvě sekundy, což ovšem neznamená, že by bylo lehké. Přece ho tady nenecháš. Když démoni dorazí na místo, Lukas je pryč. V té chvíli jsem to Lukasovi neměl za zlý lidi. Proti těm namakaným čertům neměl šanci. Byl zázrak, že se předtím ke mně prodral. Prásknout do bod bylo rozumný. Jak říkám, v té chvíli jsem mu to neměl za zlý. To až později. Až dole. Když zjistili, že jim Lukas zdrhnul, čerti do mě chvíli kopali, třískali mi kebulí o zem, dupali po prstech a tak. Ale ani jim to v takové situaci člověk nemůže mít za zlý. Kdyby mi někdo ustřelil koule, taky bych byl možná mírně frustrovaný. Když se ulevili, zvedli mě a hodili do výtahu. A pak už nebylo nic protože jsem se konečně probudil. Železná podlaha výtahu Ostranského zastudí dozad. U obličeje vojenské boty postříkané krupičkami krve. Zářivka zarostlá do stropu mručí. Lídy je zmizela. Její pobavený pohled. Prsty obemknuté okolo hrnku s kávou. Nakloněná hlava úsměv. Všechno je pryč. A ostranskému se chce brečet. Dveře cinknou a zavírají se. Pruh zažloutlého světla se zužuje. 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 Až z něj zbude světelkující nit. Naposledy blikne a přetrhne se. Dveře zapadnou a je konec. Propadá se někam dolů, do propasti, kde zrada a svědomí splývají v beztvaré, poloprůhledné travesty.